nevěděl. Kámo, budem kamoši? Takže čau, to lidi z DOS Explosive Games, nového videa dneska tu máme Minecraft, ale ne tak obyčejný Minecraft, jak vy si myslíte, máme tu Hexit. Hexit! Hexit. Máme tu Hexit. Děkuji, že se mu bude video líbit, takže jdeme si tvořit nový svět. Nic jsem nehrál, ani jsem to neskoušel. Chodí YouTube. Survival. Tady nemám nic, možná bonusovou trhu si zapnu. Vidíte, máme jenom bonusovou trhu zapnout, jo, hra přežití. Tak, dám pauzu a vrátím. Takže zatím čau. Takže já jsem zpět, jak vidíte, je to exit, hexit, ne exit, já už jsem zapletený, ale hodně, trochu více. Já se nemocný, já se trochu více odpočnu. Tady máte knížku. Starter, reactions. Dneska, dobře. To můžeme začít. Ne, počkej, já vyzkouším, jestli to chodí. Ne, to nechci. To se strašně někdo pryč. Options. Mode. Máme tu nový zvíře. Tak to bych fakticky nechtěl potkat, protože ten je zlý. Čistou stromu, počkejte, hraju na písmu. Lehká, jenom vybraná, normálně není na písmu. Koukou, co tu máme. To vybil jsem zvuk, takže nic neslyšíte, potom udělám timelapse, když tak. Se mi to vydá. No, chtěl bych to dělat. Aha, v Hexitě je dobré, to jsem vůbec nevěděl. To vám musím říct, že tady to je dobré, že nemusíme kopat týden, než se nám stěží celý strom. Zkoumíme, jestli nám to bude hrát lépe tady ta hra. No, moc lépe ne, protože jsem to ještě nikdy nehrál. No jak se vždycky rovním, já jsem myslel jako, že něco se stalo. Že na mě zase nějaká tabulka vyskočila, ale vyskočila. Výkon si tady se dělá, to je mapa, nevím, co jsou výkon, tak jsem se první. Aha, tu to hodřeba trochu více. Chtělo by to trochu maso. Asi pacientí. Svíňo jedna, obecná. No, to tu mám. Si tě chytíme za žeru, tě zazývá, si chceš. Ještě jedna rana je po tobě, pojď sem. Přímo dohrávám, na Fajzle. Co to tu je? Je, mrkev, víno. Je to mrkev, můžu to sežrat. Bych asi neměl kde. Nevím, jak se tomu říká, já si na to podívám. Co se děláte někde? Ať je to. Já to nevím. A tady. Co? Aha, tím nás je. A nevím, že jsem to tím pustil, ani kdyby to moc zajímavé nechtělo. Ani
Mě to tak nějak nezajímá. Díše Hlgrín. Přesunu někde jinde. Proč? Tak snáším tu stranu. Myslím, že před ním se nemá kácet dřevo. No tak to se vás nikdy fakticky nevěděl. Kamo, budem kamoši? Co se tebe může dozvědět? Kamo. Rypáku! To má nějaký zárek, to se divný. Tak před tebou fakt radši nic jaka nebudu. Radši fakt tu teču někde pryč? Dobrý, kámo. Mluvou zvířat do i ochotí. No. Nezáme. No, nebudu to ničit. Vím, že se má obilí, ale když to je všude rovná. A ta mapa zmizla? No. Dobře. Sudím asi barák na vodě, protože to nemá žádný strach. Zjeva mám dost, všeho mám dost. Co to je za hlavadlo? Asi myslím, že to je mrkev, ale proč? Ne, nemůže to být mrkev, ona mrkev je zasazená. Fajné stromky tu jsou. Co to je, vole, medvědí? No takže já fakticky nevím, kde už bychom se tady mohli schovat. Asi do skály nebo někde prostě. Jídlo mám trochu. Počkej, zkusím se žrat tu metr. Ty vole to! No, to právě moc dobrá zpráva, není, jsem si nažila. Měl jsem ho zabíjet víc na pravdu. Ty vole, dívejte se na to, jak je to. Raz, dva, tři, jeden, tři, raz, dva, tři. Ještě jednu rovnou, jak po tebe raz, dva, tři, dobře. Raz, dva, tři. Ty hajzle jenom. Tak. Tady bych si udělal takový bunker. No? Že bych už tady bunker čekal. Moc nezdo. Není to teraz dobrý. Není šo rlečí a... Tady se obydlím a... Ubydlíme, no tak tady. Jo, he, tak tady se ubydlím. Barlíš. No jasně, jak medvědový se schovat. Jo, nevím, no tak já to tu zazdím dřevem. To prostě ne, a ne, ale půjde. Jo, tam ti, teďka jsem si vzpomněl, oni napadají, myslím, že za to, že ničíte les, že oni chrání ten les. No, jo, takové okno. K kamenu, tady bych si dům mohl udělat. No, tyto horčky tu mám. No tak, tak kdy to bude takový provizorní dům zatím, no. A když tak tady to rozkopu, takhle dolů půjdou schody, to bude jenom jak kdyby přecní. To jenom prozatím. Říkám, že hned. Takže já jsem někdy let hexy nehrál, to mě fakt musím říct. Kdyby to.
Ne, nevím, já se asi s váma rozloučím, bylo je to takové uvítání na ten hekři, tak jste připraveni, jak víte, co budu točit. A připíněte si video do HD od dneška, od speciálu za 50, co jsem vám to říkal, když je psal, takže se vám speciál za 50 odběhl, to líbil. Stejně nemá cenu vraže na tím, co jsme měli. Můžem se jen poučit a doufat, doučit a troufat si dál za tím, co jsme chtěli. A feli, seďma, co tu zbyli, dokud bude last minute. A slunce znova vyjde a tráva bude.